harmonika. Enjoy the match. Zasportovat si, prohlédnout si kampus, naučit se novým dovednostem, ale především se bavit. To mohli studenti a zaměstnanci během Munidej, na který bylo vyhlášeno rektorské volno. Během celého dne si zájemci mohli vyzkoušet skupinové a individuální sporty, tanec i sebeobranu. Nahlédnout mohli i do laboratoří, anatomického muzea a simulačního centra lékařské fakulty. Nechyběl ani florbalový turnaj mezi týmy Campus proti City. Hráči týmu Campus byli z fakult z bohunického areálu, tým City tvořili ty městské. Ty nakonec Campusu podlehli 2-3. A dnes máme zde Munidej. A náš tým se rozšířil o další fakulty. Fakultu informatiky, máme fakultu filozofickou, fakultu právnickou. Doplnili ty ten zlý rektorát. A jak se letošní ročník vyvedl, jsme se ptali samotných účastníků. Pardon, můžu se vás zeptat, jak si užíváte Munidej? Já myslím, že zatím skvělý. A kvůli čemu jste sem dneska přišel? Je něco speciálního? Hlavně kvůli tomu florbalovému zápasu. Je to super, spousta akcí, všelepých, sportovních. Dneska hlavně kvůli prohlídce Simu. Hlavně odpočinek od učení v knihovně. Můžu se vás zeptat, jak si užíváte dnešní Munidej? My si ho užíváme velice moc, protože jsme byli i ráno na individuálních sportech, takže jsme si zkusili něco, co obyčejně ne, a teďkom sledujeme zápas a je to super. Lákalo nás přijít, protože my jsme se přihlásili na sebeobranu, což je něco, kde asi se tak často nedostanete, a tady to vlastně bylo ráno, takže nám dali takové základní školení, jak se bránit, nějaké metody a tak, a to bylo fakt zajímavé, takže to bylo, a bylo to hned od rána, takže jsme to pak celý den, no. Munidej zakončil doprovodný program s DJem, beerpongem a divadelním představením. Pro Muni TV Jaroslav Síč a Jakub Mejzer.